Vítám všechny tankisty u dalšího videjka ze hry World of Tanks a máme tady další díl naší minisérie Deníček velitele československého klanu 500SMD při klanové kampani Manévry 2. Čtvrtý herní den je v tuto chvíli za námi a my se společně v tomto videjku podíváme na to, jak ten čtvrtý den vypadal v podání našeho klanu, co se vyhrálo, co se prohrálo, celkově prostě jak se nám dařilo a samozřejmě taky, jak se dařilo našemu druhému a třetímu týmu, jestli teda vlastně hráli a po případě, jestli vyhrávali nebo prohrávali. Také se v rychlosti mrkneme na technické potíže, které jsou čím dál tím menší, což je velice dobrá a velice pozitivní zpráva za mě. No, prostě celkově se tak nějak zanalyzujeme ten čtvrtý herní den z pohledu našeho klanu a já vám k tomu řeknu vlastně takový můj pohled jakožto velitele našeho klanu. Dobrá tedy, kde vlastně začneme? No, čtvrtý den jsme jako klan měli menší potíže a to kvůli tomu, že velitel druhého a třetího týmu prostě přicházeli trošku později než měli. To znamená, z začátku vlastně druhý tým vel někdo jiný. V případě třetího týmu se to z začátku ani nesložilo, takže chvilku trvalo, než třetí tým se rozehrál, ale jako to byl jenom takový menší problém jako z pohledu našeho klanu. Když se chvilku ale odpoutáme od těch našich týmů, tak pojďme nejdříve na technické potíže, ty prostě sjedeme velice rychle. Už tak nějak platí, ale je to evidentně pravidlo, že čím jako dál je ta klanová kampaň, tím méně technických potíží je. To znamená, je to čím dál tím více a více hratelnější. V tuhle chvíli vlastně s tím rozhraním těch klanovek už není žádný problém, dá se v pohodě připravit, dá se opravovat tanky, při nejhorším na druhé třetí pokus opravíte ten tank bez problému, takže jako to už v podstatě celkem funguje. Ale jediný technický problémy, které jsou, tak jsou potom přímo v bitvě. A to, že vlastně hráčům to náhodně padá. Tohle to z nějakého důvodu se příliš nedotklo našeho hlavního týmu, protože vlastně za celý ty 2 hodiny ten čtvrtý den to padlo asi jenom 2 hráčům. A to jenom jako je prostě jednou. Ale potkáme velice často proti sobě klany, kdy těm hráčům to prostě padá, což nám samozřejmě dá velkou výhodu, že jo? Takže jako nestěžuju si. A nevím úplně, čím to je způsobený, netuším, ale prostě velice často ta hra padá těm hráčům. Zamrzává to prostě takový to, hrajete si, najednou zamrzne obraz a zjistíte, že World of Tanks neodpovídá. Těžko říct úplně, čím je to způsobený. Protože fakt jako našemu hlavnímu týmu se to docela dost vyhejbá a to s tím letím byly velký problémy už ten třetí den. A třeba druhý tým s tím docela problémy má, tam jako si na to stěžoval, že se to párkrát děje. No a jako další technický problém, který ale už se táhne x let, je to, že hlasová komunikace stále blbne. Já nevím, jak je to možný, nevím, jak to funguje, ale to třeba se stává hodně často i hlavnímu týmu, že prostě hlasová komunikace, tak třeba všichni ostatní hráči z týmu, všech 6 dalších se vzájemně slyšejí, ale já je neslyším a oni neslyšejí mě. Jako kdyby se prostě vytvořily 2 místnosti, hlasový a já jsem šel do jedné a zbytek týmu šel do druhý. Nevím, jak to funguje. Já vím, asi bychom to mohli odstranit tím, že bychom používali třeba Discord nebo nějaký takový program, ale my jsme se vždycky snažili používat tu hlasovou komunikaci a naivně věřit v to, že jednou VGčko opraví. Já vím, jak naivní, že ano. Dobrá tedy, takže tohle jsou vlastně technické potíže, už to prostě je hratelný, už to není jako ty první 2 dny, už se to opravdu dá hrát a už aspoň je to nějaká zábava a nejenom, že prostě se trápíte s tím, abyste se vůbec dostali do bitvy. Takže dá se odehrát opravdu hodně bitev za ten den. Za ty 2 hodiny se určitě dá stihnout klidně i 30 bitev, i když to je samozřejmě hodně načesto a musí ty bitvy být velice rychlý. No, teďka teda, jak to vypadalo s našima dalšíma týmama? Jak už jsem říkal, druhý tým a třetí tým z začátku neměli velitele. U třetího týmu prostě to ani nespustili z začátku, protože bylo málo hráčů. Druhý tým snad jel, ale velitel přišel asi až na nějakou druhou bitvu, pokud se nepletu, nebo už byl na první, že to stihnul nakonec, nejsem si jistý, myslím si, že až na druhou bitvu byl. No a jak se těm týmům vedlo, jestli vyhrávali nebo prohrávali, to uvidíme potom samozřejmě, až se podíváme na ten žebříček v té klanové kampani, kde přesně uvidíme, kdo má kolik bodů a kdo je na jaký pozici. Je potřeba ale taky zmínit to, že samozřejmě především teda třetí tým má hlavně problémy v tom, že jako tam nejsou úplně ideální tanky a je tam jenom méně jako spolehlivých hráčů, jsou tam takový hráči, kteří občas přijdou, občas nepřijdou, samozřejmě takový hráči nemají šanci získat ty tanky, ale ty, co chodili pravidelně, tak to je rozhodně jako pozitivní pro klan, to je velký přínos pro klan. No, teď tedy pojďme se podívat na přímo záznam bitev. Mrkneme se přesně, kolik se toho vyhrálo, kolik se toho prohrálo. Mrkneme se hlavně teda na hlavní tým, klasicky, že jo? Protože doteď vlastně jsem to ještě ani nezmínil, že náš hlavní tým si stále udržuje velice stabilní a velice dobrý výsledky.
Tady máme záznam bitev a tady už to všechno krásně najdeme. Na začátek můžeme se podívat, že vlastně čtvrtý den jsme odehráli dohromady jako klan 67 bitev, tam se teda počítá i to, co odehrál druhý a třetí tým. S tím, že vlastně stále tu narůstá ten počet bitev, jo, tady máme vlastně všechny ty čtyři herní dny, který se tím proběhly, jo, první den 12, druhý den 46, třetí den 62, čtvrtý den 67, přesto, že třetí tým teda z začátku nehrál hnedka, takže tohle to vidíte, že to narůstá, ale v tomhle tom případě ten čtvrtý den to tahal hlavně ten počet bitev hodně ten první tým, protože my jsme odehráli opravdu strašně moc bitev, my jsme fakt jako mega spěchali, abychom chtěli co nejvíce bitev odehrát, ideálně samozřejmě co nejvíce bitev vyhrát. A vedli jsme si opět naprosto úžasně. Pro všechny tři týmy dohromady vlastně teda procento vítězství je 60-40-18%, což je velice dobrý výsledek, tentokrát tam není žádná bitva přes čas, to znamená všechny ty bitvy, které tady vidíme, se opravdu počítali. Projdeme si teda od začátku bitvy hlavního týmu, ať víme, jak si hlavní tým vedl. Takže tady to máme, první bitva pro hlavní tým, vítězství Perlová řeka, poté Útesy, vítězství Redshire, vítězství Prochorovka, vítězství Elhaluf, vítězství Redshire, vítězství Město duchu, vítězství Doly, vítězství Ensk, vítězství Perlová řeka, vítězství Pouštní řeka, porážka. Bohužel tohle byla naše první porážka ten den, vlastně až po 48 minutách hraní přišla. Byla to prohra na to, že nás nepřítel kepnul. Pouštní řeka je neskutečně nevybalancovaná mapa pro střetnutí a bohužel jsme měli tu horší stranu a tak nějak nám to nevyšlo, no, tak nějak nás jako obehráli kepem, i když velice těsně, ale bohužel je to tak. Pak tu máme teda Město duchů vítězství, Doly vítězství, Malinovka vítězství. Mimochodem tyhle doly, myslím, že to byly právě tyhle cty. Tam se stala taková úžasná věc. Právě jak jsou ty technické potíže, kdy to hráčům padá, ale většinou se to spíš týká nepřátel. Já nevím, jestli je to třeba nějakýma modama, nebo netuším, čím je to. Tak se stala taková úžasná věc, že vlastně my jsme jeli ke kepu a na dolech nepřítel najel na kopec úplně na kraj. Nepřátelský TPčko, že nás bude prostě střílet. Začal do nás palit ten zásobník a najednou za ním byl Centurion AX, který mu padla hra, takže jakoby ten tank vlastně furt jel dopředu a normálně do toho TPčka najel, schodil ho dolů, zabil ho pádem, sám zmodral a pak tam sám spadl dolů. Takže jako jo, to asi ještě bylo úžasné vidět, jak to TPčko začalo otáčet, že co se děje, proč ho nejíždí, ale stejně ho prostě vytlačilo, tam spadl, zmasakroval se, jo. Jeden hráč je modrej, druhý zničený. Samozřejmě v tu chvíli nepřítel má vlastně o dva tanky méně, v tu chvíli ta výhra je jasně naše, tam není co řešit, takže jo, i ty technické potíže dělají hodně, v tom případě nám spíše nahrávají, takže jako nestěžuju si, ale jasně, že by s tím VGčkou mělo něco dělat. Pak je tady teda po těch dolech Malinovka vítězství, pak tu máme Ensk vítězství, mimochodem Ensk, nevím, co se stalo s tou hrou, ale sledujte, jo. Ensk vítězství, Ensk vítězství, Ensk vítězství, Ensk porážka a pak konečně Elhaluf vítězství. To byl čtyřikrát Ensk za sebou, nechápu proč, těch map je tam skoro 20. V těch manévrech, ale prostě hráli jsme hodněkrát Ensk. Nakonec jsme tam ale přesto prohráli, no. Což nás prostě přestříjeli, to jakoby tam asi není něco jakoby zajímavého k rozebrání, tomu prostě nás přestříjeli. Pak tu máme teda Elhaluf vítězství, Pouštní řeka vítězství, Malinovka vítězství, Útesy vítězství, Malinovka vítězství, Ensk, znova jo, Ensk vítězství, Ensk porážka, opět jsme na Ensku selhali bohužel. Pak máme teda Himmelsdorf vítězství, ještě aby ne, když je to Himmelsdorf, že jo. Prochorovka vítězství, Útesy vítězství a nakonec Redshire porážka. Takže tohle to je výsledek vlastně, nebo tohle jsou bitvy, výsledky hlavního týmu za čtvrtý herní den. Já jsem si to tady někde spočítal, já vám hnedka řeknu přesně, jak to je, protože samozřejmě těch bitev je hodně, mohli bychom se to teďka spočítat, kdo z vás to teďka počítal, tak víte přesně, jak jsme dopadli. Ale situace je taková, že jsme dali za čtvrtý den 25 vítězství na 4 porážky. OK, tenhle poměr je naprosto extrém. Samozřejmě opět náš hlavní tým raketově letěl nahoru. Náš hlavní tým tedy odehrál 29 bitev. 25 výher, 4 prohry. Tohle je extrém a dokonce náš největší problém hlavním týmu asi začíná být to, že hráči začíná být trošku jako takový, že prostě jako nesoustředí se tolik na tu hru, nesnaží se maximálně, protože to berou a další vítězství, ale pak se může lehce něco pokazit. Takže na to pozor. Každopádně to je 25 výher, 4 prohry, zase jako, kdybychom to sečetli s těma poměrama vítězství prohry z minulých dní, jako vychází nám naprosto extrémní číslo, který jsme ještě nikdy v žádný klanový kampani neměli. Tohle to je neuvěřitelný. Opravdu neuvěřitelný. Pokud se nepletu, třetí tým potom měl 7 výher, 8 proher, druhý tým tam přesně teďka nevím,
snad 11 výher a 12 porážek. Takže jakoby druhý tým měl víc proher než výher, ale i tak to ještě jako docela ujde. Třetí tým vlastně je stejná situace, o jednu prohru měl jako víc než kolik měl výher. Jako hlavní je odehrát co nejvíce bitev. Tam je velká škoda, že třetí tým nemá trošku více bitev, druhý tým tam je fajn, že mají hodně bitev, ale pokud chtějí získat tanky, budou ještě muset hodně zabrat a ideálně dávat ještě víc vítězství. Ono získat ty tanky není úplně jednoduchý v takovýhle kampani, protože prostě konkurence je veliká. No každopádně, první tým si vede úžasně, tady prostě není co řešit. Já vím, že je to teprve čtvrtý den klanový kampaně, takže by se asi ještě nemělo říkat, že je něco rozhodnuto, že už je něco hotového. Ale domnívám se, že hlavní tým má prakticky jistý to, že ty tanky získá. Jako, jasně, můžeme začít prohrávat, může se nám prostě ten poměr vítězství prohry vyrovnat, že to bude půl na půl, ale jako pokud nebudeme vyloženě jenom prohrávat nebo mít vyloženě nějaký dny, kdy budeme jenom ztrácet, tak bez problému, opravdu bez problému se udržíme na těch pozicích, které získávají tanky. Samozřejmě teda já už nemám jaký tank si vybrat, takže já spíše budu navštěvovat potom ten obchod za ty osobní body slávy. Pojďme přímo teda na ten žebříček, mrkneme se, jak si v tuhle chvíli vedeme, protože my stále ještě jdeme nahoru, což je fakt extrém a je to něco, na co my prostě nejsme zvyklí. V tuhle chvíli se nacházím už na pozici 2371. To je fakt hodně, jako jo, to je fakt hodně dobrý. Tam je vlastně celý náš hlavní tým. Hlavní tým se stále nijak nemění. Všichni mají stejně počet bodů, protože používáme stejné tanky a všichni jedeme všechny bitvy. Zatím nikomu to nepadlo, takže by se kvůli tomu neúčastnil nějaký bitvy, protože to, že mu to vypadne uprostřed bitvy, se nepočítá. Když už tam jakoby je napojený v té bitvě, tak ty body získá, už to dopadne jakkoliv. Takže jako tohle to je prostě, to je extrém, to jsou pozice, na které fakt my nejsme zvyklí. Aktuálně máme 4122 bodů, takže velký náskok, ale k tomu se ještě dostaneme. Co se týče druhého týmu, tak ten se blíží k pozici 10 000, ale ještě bude muset více zabrat. Tady víme, že ty pozice jsou trošku více rozházeny, protože tam se párkrát střídali tanky. Možná snad i párkrát střídali hráči, těžko říct. Situace je taková, že vlastně nejlepší hráč z druhého týmu je aktuálně na pozici 14 230. Má 2124 bodů. Pokud byste si někdo myslel, že tenhle ten neuvěřitelný bodový rozdíl je kvůli tomu, že nějak zanedbáváme druhý tým, tak to ani náhodou, protože tentokrát tuhle tu klanovou kampaň jsme to udělali, takže jak druhý tým, tak třetí tým si můžou úplně volně obnovovat tanky, jak chtějí. Velitel druhého týmu má k tomu přístup, ve třetím týmu mají potom hráče, který to opravuje taky ty tanky, takže úplně v pohodě, druhý i třetí tým si můžou úplně bez problému opravovat tanky, jaký chtějí. Kvůli tomu často restartujeme ten postup, ale to se hold nedá nic dělat. Důležité je, aby druhý tým se tam třeba nějakým způsobem dokopal taky na ty tanky, protože šanci rozhodně mají. Nejlepší hráč druhého týmu aktuálně má 2124 bodů teda, což je vlastně o nějakých 2000 méně než má první tým, ale to ještě nemusí nutně vadit. Samozřejmě je to teprve čtvrtý den klanové kampaně, takže ještě se to dá všechno zvrátit, ještě se tam druhý tým může na ty tanky dostat, uvidíme, jak se jim bude další dny dařit. Navíc nezapomeňme stále na to, že ten první den byl druhý tým ukradený úplně o všechny bitvy, že ty prostě nemohli hrát ani jednu bitvu. Takže je dost pravděpodobný, že kdyby už ten první den mohli normálně hrát, tak na těch tancích jsou možná taky, jo? Podíváme se, jak to vypadá s těma pozicema na tancích za chvíli, kolik tam má bodů kdo. Jinak třetí tým potom začíná tady od pozice 20592, 1417 bodů. Má vlastně nejlepší hráč, tady vlastně vidíme, že jsou čtyři stabilní hráči a ty další tři se tam tak nějak střídají. Včetně jednoho hráče, který tvrdí, že je z Řecka a píše rovnou anglicky, což je tady ten Ulises, to je největší posila našeho týmu prostě. To je legendární hráč opravdu. Takže takováhle je situace, třetí tým, bojím se asi, že třetí tým ty tanky nedá jako jo, asi získají docela dost bodů, nějaký super odměny budou, vstup do aukce vyhrajou taky. Jestli toho využijou, těžko říct. Druhý tým o to může ještě bojat, má rozhodně v šanci. Pořád jenom čtvrtý den za náma je ještě spousty času. Jako klan jsme potom na pozici 461, takže i tady letíme nahoru, ale ne o tolik. Tady spíše si myslím, že v pozdějších fázích kampaně budeme klesat, než že bychom šli nahoru. Takže tady to nevidím moc naděje, ale nějaký bonusy evidentně získáme taky, nějaký násobky bonů, což je příjemný. Protože tentokrát, pokud se nepletu, je to udělaný tak, že ten, kdo získá tanky, tak ani vlastně nemusí utrácet bony za to, prostě ten tank si jenom vybere a má ho zadarmo, což je docela příjemná změna. V tuhle chvíli to teda bude znamenat, samozřejmě, teda já už tam mám všechny tanky, takže pro mě by to znamenalo úplně stejně, jo? Ale v tuhle chvíli to znamená, že když jakoby hlavní tým získá 750 bonů a klan má zatím 3,5 násobek, tak získáme jako nějakých 2000, já nevím, 400 bonů přibližně. Což si myslím, že není vůbec jako špatný, jo, to je docela dobrý.
Takže jako klan dokážeme nějakou odměnu získat. Že bychom získali nějaký zlaťáky, si myslím, že je nemyslitelný, ale no, necháme se překvapit, budeme samozřejmě bojovat, ale tam jakoby tohleto vlastně to je hodně ovlivněné tím, že máme jenom tři týmy a to ten třetí tým jako funguje, nefunguje, že o chvíle má, víme, že ne vždycky hrajou úplně od začátku, samozřejmě ostatní klany prostě mají klidně 10 týmů a více, takže tam se nemůžeme úplně porovnávat s tím. Porovnávat se můžeme aspoň částečně tady v těch osobních bodech, i když i tady je to malinkato zkreslený vlastně tím, že za prvé první dny nám pokradli pár bitev, jo, a za druhé, že vlastně my často, tím, že máme méně týmu, tak máme menší postup dopředu a musíme častěji, tím, že opravujeme všechny tanky, tak častěji vlastně resetujeme ten postup, takže nezískáme tolik bodů potom jako jednotlivci, je to všechno tak nějak jako propojený, jo. A dejme tomu, že tady se držíme extrémně vysoko, stále ještě stoupáme. Tohle to není vůbec běžný. Většina klanových kampaní v porání našeho klanu vypadala, takže vlastně první den, první dva dny jsme se vystřelili na nějakou pozici vysoko a pak jsme vlastně jenom se tam drželi, nebo třeba postoupili o 100, další den padli o 300 a takhle, jo, jakoby. Není pro nás běžný, že bychom ještě čtvrtý den stoupali takhle raketově nahoru. Uvidíme asi jako po pátým dní, už si myslím, že začneme pomalinku klesat. Otázkou je, jak rychle. Myslím si, že pokud bude první tým držet výkony, který dělá doteď, tak to bude bez problému a kdo ví, možná ještě trošku stoupat budeme. Uvidíme, jak to bude vypadat. Takže tohle je naše šance na tank. První tým, já bych řekl, že to má jistý, jako jo, druhý tým, to má ještě velkou bitvu před sebou a třetí tým by potřeboval nějaký zázrak. Taková je situace aktuální. Když se podíváme dál, tady potom máme ty bitvy zase, jak to vycházelo. Náš hlavní tým se opět snaží vlastně co nejvíc šetřit ty opravy, abychom jakoby měli často bitvy, které končí 7-0 ideálně. Nebo prostě kepnu to co nejrychleji a díky tomu výhra. Pár takových bitev se nám opravdu podařilo, kdy jsme končili 7-0, nebo se končilo fakt bez toho, aby byli zničeni nepřátelé, nebo zničený nějaký náš tank a prostě jsme to okamžitě kepli. Tady jsou pak různý soupeři, který jsme tu měli, ale to asi nemá cenu úplně jako procházet to tady jednotlivě. Protože tady v tom je že jo, zmatek, to přeci jenom ten záznam přes ty odřady, tak ten je přehlednější, protože tam přesně vidíme, čemu vlastně, že jo, která bitva byla prvního týmu, kdy jsem byl já, která bitva byla druhého týmu, která bitva byla třetího týmu. Takže takhle, tady jsou potom nějaký tanky, které koukám, jsou ještě zničený, to se asi ještě budeme muset opravovat před začátkem. Ale to asi nebude problém, oprav máme teďka docela dost, úroveň postupu 7, ale tady jako vždycky se dostaneme tak maximálně na úroveň postupu 10-11 a restartujeme, jo. A to si myslím, že to ještě hodně opravdu tahá ten první tým, že to jako hodně boostuje nahoru, protože fakt ten poměr výher pro hry samozřejmě ten je neuvěřitelný. A samozřejmě, když vyhráme, tak musíme opráčeny naše tanky a často teda vyhráme opravdu tím stylem, že jako třeba ztratíme jeden tank, dva tanky, nula tanků, jo, velice často. Pojďme se na závěr ještě podívat, jak to vypadá s pozicema, který vlastně jsou poslední, co získávají tanky. Ono chvilku bude trvat, než tady přesto proklikáme, což je trošku škoda, že tady není prostě nějaká možnost jít přímo vlastně na konkrétní stránku. Já můžu buď jít na tu poslední, nebo můžu jít takhle po dvou stránkách, což teda je pěkně zdlouhavý, ale myslím si, že bude docela zajímavý, když se právě podíváme, kolik bodů má hráč na pozici 10 000, po případě na pozici 9 000. Protože stále ještě pozice 10 000 není ukázaná, že by získávala tanky. Ačkoliv teda podle toho, že VGčko dalo tu kompenzaci za ty technické potíže, tak i pozice 10 000 by měla získat tanky, takže počítám s tím, že asi ano, pozice 10 000 asi bude získat taky, jen to ještě vlastně tady v tom žebříčku není úplně ukázaný. Už teďka se dostáváme na pozice, které vlastně mají o 1000 bodů méně než my, což jako vidíte ten náskok je šílený, jo, ale víme, že druhý tým má o 2000 bodů méně než my, to znamená, je potřeba i zjistit, jak je na tom druhý tým. Porovnání s pozicema, které získávají tanky. Tak, a už to ukazuje, už to opravili, tak super, už to ukazuje i top 10 000, tak to rovnou nenastavujeme u 9 000, ale rovnou jdeme na 10 000, super, super, tak to jsem rád, že aspoň tohle už konečně opravili. A tady máme teda posledního, co získává aktuálně tank, což je hráč, co má 2643 bodů. To znamená, náskok hlavního týmu je nějakých 1500 bodů, což jako, to je šílený, to je neuvěřitelný prostě. A víme teda, že druhý tým opravdu nezaostává zase o tolik bodů. No to tady je hodně jako takový jako nahňácený na sobě, jo, že ty bodový rozdíly nejsou moc veliký tady. Ty největší bodový rozdíly jsou překvapivě někde kolem první tisícovky, potom už to jakoby začíná být dost podobný ty bodový rozdíly, že to je jako dost malý. Každopádně tedy tady vidíme jasně, že druhý tým, když zabere, měl by šanci získat ty tanky,
A třetí tým, když by se dostavil nějaký zázrak, tak možná taky. Uvidíme, jak to bude vypadat, uvidíme, jak si pojede druhý tým a třetí tým další dny. Samozřejmě, jak se povede hlavní tým, protože i tam je důležitý, jestli třeba hlavní tým dokáže hodně nabustovat tady ten postup, aby ostatní týmy získávali více bodů, i to jim samozřejmě pomůže. Takže takováhle je aktuální situace, jinak můžeme se ještě pro zajímavost podívat, kolik lidí už se účastní téhle klanové kampaně. Dohromady je to 44 831, což je docela masakr, to jsou hráči, kteří získali nějaký body. Jako to je, je to docela dost lidí, jako jo. A opět připomínám, jsme na pozici 2371, což je naprostá parádička. Vedeme si naprosto skvěle. Takže takhle nějak vypadá od čtvrtý den. Takhle vypadá aktuální stav našeho klanu. Naše šance na zisk tanku jsou téměř, pro hlavní tým bych řekl téměř 100%, ale samozřejmě čtvrtý den, takže ještě je času dost. Uvidíme, jak se nám bude dařit dál. Uvidíme, jak se nám bude dařit pátý den a samozřejmě i další dny. Ode mě to teda prozatím z tohoto videa bude všechno. Tohle byl teda čtvrtý den v podání našeho klanu a aktuální situace, jak si náš klan vede. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ty lajky, udělá mi to velikou radost a pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr. Nebo tohle video můžete sdílet a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Napište mi nějaký superový komentář, já si jako vždycky pročtu a budu se na vás těšit u pátého dílu této naší minisérie již zítra. Do té doby se zatím mějte a zatím čau.